To je mladý jaguár? Budu ti říkat Hope. Vždycky tě budu chránit. Hope? Od tvůrců Mia a Bílý lev. Říkala jsem si ohledně školy. Nepůjdu tam. Elo, půjdeš a tečka. Dobré ráno, třído. Potřebuju, aby někdo z laboratoře donesl žáby. Bude mi zlé. Co to děláš? Volám ochráncům zvířat. Co to je? Tohle? Ale nic. Milý doktore, situace se zhoršuje den po dní. Zbývá už jen jeden jaguár a jeho dny jsou sečteny. Musíme jet zachránit ho! Z džungle jsme odešli. Nikam nepojedeme. Ty jsi přes to všechno přijela? Slečna Šajmorová mě pronásleduje, aby mi v tom zabránila. Musíme zavolat tvému tátu. Všechno je v pořádku. Ty jsi sešílela! Ta největší dobrodružství začínají přátelstvím. Její kamarádka je jaguár? Odvedu ji do biokoridoru, tam bude v bezpečí. Je z ní divoké zvíře. To jsou pytláci, do boho! Musíme najít ten koridor. Budu tě chránit, budeš v bezpečí. Jsme spolu, nezapomeň. Ela a černý jaguár. V kinech od 14. března.